Obec Bělá byla hostitelem říjnového sněmu Sdružení obcí Hlučínska. 11. sněm Sdružení obcí Hlučínska se koná v krásném prostředí obcí Bělá a jsem moc rád, že jsme tady mohli zavítat k novému mladému panu starostovi do Bělé, který nás uvítal hned ráno u pramene Židlo takovým hezkým malým pohoštěním a sešli jsme se tam skoro všichni. Zástupci jednotlivých měst a obcí se opět věnovali připravenému programu a jednotlivým bodům. Jedním z nich bylo seznámení se zajímavým projektem, jehož účelem je zvyšování kvality života občanů. Jsme tady v sále kulturního domu, společenského domu v Bělé, jsme tady měli představení takové malé samoobslužné prodejny, která by se mohla realizovat v obcích a městech i Hlučínska, což byla taky velmi zajímavý projekt jedné firmy tady z regionu. Samoobslužné prodejny se dnes stávají nejen trendem, ale i běžnou součástí obce, kdy občané mohou využít i jinou dobu nákupu, než je běžný provoz. Takové samoprodejny jsou určeny široké veřejnosti, od malých dětí až po seniory, také je možno využívat věrnostní programy. Pro přesnou představu byla slova informátora doplněna videoprojekcí. Tento projekt má samozřejmě svá pro i proti. S ním pokračoval i dalšími částmi. A na sněmu Sdružení obcí Hlučínska jsme samozřejmě projednávali věci, které se týkají našeho sdružení a samozřejmě našich problémů i toho, co chceme v tom našem regionu dělat. A především jsme schválili rozpočet na příští rok. Nechybělo vyjádření názoru zástupců svých měst a obcí formou hlasování. Rovněž jsme schválili převod takového přebytečného majetku Sdružení obcí Hlučínska, který jsme získali z dotací na vybavení cyklostezek a protože už uplynula pětiletá lhůta v udržitelnosti, tak teď z majetku Sdružení obcí Hlučínska předáváme na jednotlivé obce tento majetek v podobě tabulí a posezení. Důležitou součástí byla diskuze. Zajímavé jsou i plány na příští kalendářní rok. Také jsme diskutovali o 1.56 a o její přípravě a jsme připraveni na to, abychom ji ještě více podpořili. Rovněž jsme se zabývali otázkou, jestli nám stát zase připraví nějaké překvapení v podobě toho, že budeme muset financovat my nepedagogické pracovníky, tak věřím, že to nakonec tak nebude a když už to tak bude, takže zůstanou zaměstnanci školy a že stát na ně vyčlení dostatek finančních prostředků, aby to obce nemuseli sanovat ze svých rozpočtů. V závěru sněmu bylo poblahopřáno místnímu starostovi k narozeninám. Jinak moc děkuji všem kolegům a kolegyním, kteří přišli do Bělé, děkuji panu starostovi a jeho kolegům a kolegyním z práce za to, že nám pomohli s organizací. A ještě bych se možná zmínil o jedné věci, a to je to, že jsme nakonec schválili, že i v příštím roce budeme organizovat Festival kultury Hlučínska, protože to je akce, která patří k tradičním našim akcím a jsem za ní moc rád. A stejně tak se setkáme i na začátku února na bálu Hlučínska v Bolaticích. Takže díky moc všem kolegům a kolegyním a samozřejmě přeji, aby už neměli nikdo žádné problémy s povodněmi ani jiné další neštěstí, které by mohlo přijít třeba do obce, ale aby se mohli radovat z úspěchu, které se jim dostane díky jejich pracovitosti a píli. A jsem za to moc rád. Z Bělé, Radana Doležilová.